10 000 robuxů jsem si koupil všechny tyhle vajíčka a uvidíme, jaký mi padnou dobrý pety. Nepadne ti vůbec nic, Boucha, dneska ti padnou samé hnusy a samý špatní petové. Jo, dneska si tak uvidíme. Jdu otvírat první vajíčko, drž mi palce, jo? Otevíráme to teď. O, už se to otvírá? Už se to otvírá? To je. Koukej na to, co tam bude, co tam bude. O, ten není moc dobrý. Jako vypadá docela dobře, ne? Taky červený. Hej, dáme náhodou výměný obchod, nechceš ho náhodou vyměnit za mojeho nového peta Boucha jednu? Ten má dobrý jméno. Počkej, tak já se otevřu ještě jedno vajíčko a pak to s tebou tradu, OK? Uvidíme, co bude tady. Drž mi palce, prosím, obeska si. Ne, palce ti držet nebudu. No to je tady tenhle zase. Bože, já jsem musel nějaké vajíčko z tebe. Jo, to mám taky, ten pěkně trapný pet. Tak já ti ho klidně, givnu. Dávej, dávej. Tak počkej, já ti pošlu trade offer, obeska. Tak a dám ti tam toho peta a ty mi tam dej Boucha jednu. Máš Boucha je noob. Máš to tam, musíš to přijmout, tak. Počkej, možná se to dělá. Už to máme, už to máme. Pěkně okradl. Jo, jako okradl jsi mě fakt hodně, ale zase mít peta Boucha je noob je dost cool. Každopádně mám těch vajíček ještě hodně, takže mi padnou dost dobrý věci. Jdeme otvírat dál oveska si. O, otevíráme, co tam bude. Otvírám a je tam. Zase tenhle červený. Ten je úplně na nic. Tak, Boucha, dělej se na moje nového peta, to se o tobě teďka myslím, za to, co otevírá. Boucha smrdí, děláš si ze mě srandu, obeskas. Když je padne nějaký hodně dobrý pet, tak pojmenuješ toho svého peta obeskas je noob, OK? No, to si myslím, že se nestane. Tak uvidíme, jdu otvírat dalšího. Otevírám to právě teď. To tam bude. Rád se podívu, co ti padne. Něco OP, prosím, prosím. Zase tenhle, děláš si ze mě srandu. Samé, ty máš tam červenou kolekci, mám taky pocit. Obeskas, nedělej si ze mě srandu, tratil jsem za to 10 000 robuxů, což je fakt hodně. Co jsi za kamaráda? Nesu to moje peníze, proč by mě to mělo zajímat, víš co? Čekal bych, že budeš lepší kamarád. Otevírám další vajíčko. Co tam bude? Jáš, co tam bude? Dám tam nějaké štěstí. Wow, neskutečné Bouchale. Já mám taky nějaký dárek, dívej se, počkej. Vidíš to? Hustý, děláš ohňostroj, to je ještě mnohem trapnější než ty moje peti. Jdu otevřít dalšího. Ta tvoje. Buď ticho, teď tam padne nějaký huge nebo něco takového. Koukej na to, na 100%. Děláš si srandu, zase tady tenhle noob červený. Co to je, krása. Zatím ten můj, nějaká kočka to je, nebo já nevím, co to je, zatím vypadá nejlíp. Oveska si buď ticho, otevírám další vajíčko, jestli tam nepadne něco dobrýho, tak si asi odinstaluju Roblox, protože už mě to začíná fakt štvát. Už jsem utratil tak 3000 robuxů. Mám nějaké štěstí. Prosím, OK, to je exkluzivní, ale není to asi moc vzácnější. Vypadá celkem zajímavě, ale. Já si zvýším počet možných použitých petů za 2000 robuxů, tak. Je to třeba peněz, Bouchale. Jak si být lepší v pet simulátoru než ty? A můžu si použít tady tohle peta? Wow, já si použiju všechny, jo, já si použiju všechny. Už mám 1000 diamantů. Tady tenhle asi o něco zácnější. Ty tady jako kopeš ty coiny, oveska si, to je hrozná nuda. To je bohatější než ty. Koukně, to kopu rychle já, to by to strašně dlouho trvá. Bam, bam, bam. Kolik máš peněz? Já už mám 50 tisíc. 80. Jakože těch zlatých věcí. Jo, 1 000 000. Já mám 50 trilionů. What? To je krása, co? Jak jsi to jako udělal? Já nevím. Počkej, jdu otvírat další vajíčko, koukej. Co tam bude, co tam bude? Otevírá se, koukej. No, ukáž, ukáž, já tě na to dím nějaké štěstí. Zase tady tahle. Já tě nenávidím, obeska si. Víš co, když je tam padne nějaký dobrý pet, tak jednu tuhletu zelenou kočku dám, OK? OK, zelenou kočku. Jdu otevírat další vajíčko a teď mě prosím drž palce, ať je tam něco dobrýho. Tak jo, já ti tato hodím štěstí, třeba ti něco padne. Ježiši. Nebo ti padne další červená kočka, výborně, Boucha, že jsem tak šťastný, protože ti padají také špatné věci. Proč jako se šťastný, že mám špatné věci? Já myslím, že mi přeješ to nejlepší, když jsme kamarádi. Ne, že mi přeješ neúspěch. Počkej, počkej. O můj bož, zase tahle zelená kočka, zelená opice. Jo, dívej se, kdybys tohle získal, tak to máš mnohem lepší. Má Angry Birds. To bych chtěl mít taky a tady tenhle ten svítí. O můj bože. Jaký jsou vůbec šance na tyhle vajíčka? Počkej, můj bože, vydrž mi tu, Boucha, ale mi jedno se mnou teďka tradeuje nějaké rare moby. Jestli něco za to chce. On tě skemuje asi, obeska si, nenech se skemnout. Ne, já mu tam hodím to tvého peta. Toho mýho, děláš si srandu? Třeba to přijme. On to nepotvrdil. O můj bože, nechápu, proč to nepotvrdil. Teď jdu otevřít další vajíčko. Tak se kou.
OK. Otevírám to. Co myslíš, že tam bude? Ta kočka znova? Jo, bude ta červená. Wow! To máš z Minecraftu dokonce. To vypadá hodně hustě. Ametistový drak, cool. Ten je vzácnější. Kde ho máme? Já tady. OK. Já si ještě zvýším trošku počet použitých petů, co mi nabízí na trade. Doodle Aragon mýtický. On to dává, proč mě chce skemnout, co to je za nuba? Já si pomůžu dát nějaké dárky. On může mít pak Slenderman, pojď se na něho. Počkáte, já to s ním možná tradenu. On to dal pryč, co dělá? Ať je to tradené, pro boha. Počkej, další dárek mám. Počkej, já jsem tradenul nějaký pety. O, že by? Že by? Nevím, jestli jsou lepší nebo horší, ale podívám se na ně. Koukni, co jsem tradenul ve skase. What? Co je tohle? Docela, to nevím, jestli je dobrý. Koukni, co mám. Tady to, co vypadá jako ďábel. Okej, ten vypadá ale. Dívej se, jak má zelen, jak má tu oranžovou menovku. Nevím, jestli se to vyplatilo nebo ne, ale to nevadí. Já si použiju 15 petů. Za 2000 robux si koupím a těch můžu použít ještě víc. Kupuju to teď, bam. Koukni, teď si použiju všechny, jak to bude vypadat hustě. Equipnu si všechny tyhle cool pety. Bože, ty máš úplně celou armádu. Jo, mám, koukej na to. Ale pořád tam je bouchal jednu, to se mi líbí. A veska si buď ticho, jdu otevírat další vajíčka. Otevíráme, uvidíme, co tam bude. Počkej, já tě na toho plivnu, ať máš neštěstí. Puh, tak. O, zase tady červenej. Děláš si srandu. Moje neštěstí se vydařilo krásně. To je úplně na nic. Jdu otevřít rovnou dalšího. Nebudu ztrácet čas. Musím otevřít ty nejlepší pety. Utratil jsem to 10 tisíc. Teď já to schválně hodím štěstí. Schválně, co se stane. Zase dala opice. Chceš nějaký ty pety dát? Já ti nějaký dám. Pošle mi trade offer. Mezi tím otevřu ještě jedno vajíčko. Tak, už to otevírám. Co tam bude? Tak, dávám ti na to štěstí, když mi na to pošleš nějaké pety. To snad to se úplně nevydařilo. Děláš si srandu. Jaká to škoda, bouchale, jaká to škoda. Každopádně ještě mám asi 10 nebo 15 vajíček, tak já to jdu všechno otevřít. Co tam bude? Dáš tady ta opice. To je na nic. Ještě by se mohl koupit jinak vajíčka. Oveska si, tyhle jsou ty nejlepší vajíčka, co se tady dají koupit. Jo, tak ti zatím z toho padají hodně špatné věci. Ne, padají mi z toho OP věci, počkej, otevřeme si další vajíčko. Jestli i ten týpek ti na to dává štěstí, třeba těch, ať to vyjde. What? Koukni na ní. Oh, můj bože, to je nějaká vzácná. To vypadá hodně cool. To vypadá hodně cool. A mi se nabízí nějaký trade. Co mi jako nabízí? On se opice, abych mu dal. Tak já mu dávám tu opici. Když jich chtěl, co to je za nuba? Vem si tu opici a trade mi to. To vypadá dosa husí nějaký party pesovecka, co má brýle, kdyby byl na party, vypadá to fakt cool. Mimochodem, bouchala, dívej se, koho tu máme. Koho? Pozval jsem si sem pár kamarádů, aby se na to taky přišli podívat. Kolik je tady proba lidí? A tohle jsou moji dva kamarádi, tenhle velký pohledný muž je můj kamarád. Všichni asi chtějí vidět, tak mě budou padat dobrý peti. Tak jdeme otvírat vajíčka, oveska si. Uvidíme, co tam bude teď. Koukej na to. Já ti dám štěstí. No tak, no tak, zase ta opice. Zase ta hnusná opice, bouchale. Oveska si, už mě začínáš docela štvát. Jdu otevírat další vajíčka. Otevíráme to právě teď. Koukej na to, koukej na to. Zase tenhle červený, děláte si srandu. To není úplně na nic. Takhle se mi to líbí. Vždyť na tohle vajíčko je 0,05 šance na nějaký opepety. Proč tam žádný nepadne? To je docela velká šance. Divíš. Prosím. Hodně malá. Co tam padlo? Já už jsem si štěpal ten Angry Birds. Taky jsem to myslel. To snad ne. No nic, jdu otevřít další vajíčka, mám fakt hroznou smůlu. Prosím, ať je tam něco dobrý. Zase neštěstí, prosím, prosím, prosím. Zase tady ta červená. To si snad děláš srandu. Zkusím to ještě jednou. Prosím, ať je tam něco dobrý. A jinak asi máš pet simulátor. Musím si koupit nějaký lepší vajíčka. Ne, bouch, ale to nedělej, otevírej dál. Ojí, to je to krása. Snad ne. Obecně si prošel nepřeš nic dobrýho. Tak asi pojď otevřít další vajíčko. Bouch, dívej se, jako jsem ti se na fanouška tady. Bouch, doufám, že ti spadne něco dobrého. No tak to uvidíme. Doufám, že ten fanoušek přináší štěstí. Otevíráme vajíčko. Nemyslím. Otevíráme vajíčko. Prosím, prosím. Hnusná opice. Ty moc štěstí nepřinášíš. Tak zkusíme ještě jedno. Jestli tam nebude nic dobrého, tak na to budu celkem naštvaný. Slíbil jsem, že to přinese dobrý drop. O ne, bouchale, ne, prosím. Tak jo, tak dobrý, tak jdeme na to. Přej mi štěstí. Prosím, prosím, prosím. Ne, nic dobrýho. Oveska si, ten moc štěstí nepřináší. Špatný fanoušek, tohle tě jsou červené hnusné opičky. Oveska si to teda moc nefungovalo. Každopádně já mám ještě kolik mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vajíček. Za 10 tisíc robuxů jsem je měl. Nemoc pěti nepadly. Dám ti na to nějaké štěstí, dám ti na to štěstí. Prosím, prosím, další červená kočka. Počkej, ne, tahle zvláštní, dívej se na ní. Ok, ona je nějaká svítivá. Přesně tak, viděl jsi ty oči, to jak nějaký, nevím, dobrá takhle v Minecraftu. Jdeme se podívat, jak bude vypadat. Koukej na to, vypadá trošku, kdyby byla oenchantovaná, že? Tady je na boku, ona jde vidět, koukej, jak ty svítí. Zajímavá. Pokračujeme v otevírání vajec, mohl by všichni dát like, aby
abych měl trošku větší štěstí, že jo? Jo, to by mohli. Hleděli ty lék a možná teďka jsem něco objeví lepšího. Prosím! A zase tohle! Oveska si asi odstraním z přátel na Robloxu! Teď otevřeme tyhle ty vajíčka, za který jsem dal tolik peněz! Prosím! A zase tohle! OK, nevadí, tak já dotevřím další vajíčko. Mám poslední 4. Prosím, ať tam bude něco dobrýho, jinak budu smutný. Oveska si, co tam bude? Zase tohle! Sakra! Oveska si, pošle mi train track quest, já ti nějaký givnu, ať mám větší štěstí. Koupím si pozitivní karmu. Já ti jdu nějaký givnout, snad to přinese štěstí. Tak, dám ti 3 tyhle ty červený kočky a jednu opici, jo? Posílám to, ale padne mi pak něco dobrýho, jo? No, udělám také zaklínadlo, že ti možná něco dobrého padne. Tak to přijmej, máš to. Podvedl jsem tě krásně 4 mobové, hnedka si je ekvipnu. Jak podvedl, ty jsi říkal, že mi pomůžeš. Já to jsem lhal. Cože? Ne, ty jsi pravej kamarád, už ti vypadne něco dobrýho. Otevírám poslední ze 3 vajíček. Ještě mám ta 3 poslední, prosím, ať je tam něco dobrýho. Co to je, Emerald? Oh můj bože, Bouchale, dívej se. Pojď se na jméno té druhé kočky, co je za mnou. Boucha smrdí? Ne, té druhé. Noob? Ne. To je další. Mikey? I Mikey se dostavil, dívej se. Mikey není kočka, Mikey je taky noob, protože by mi nepřinesl štěstí. Za to zničím barák v Minecraftu. Uvidíme, co padne tady z tohohle. No tak, prosím, fandi mi, prosím. Fandím ti. Taky na nic. Můj bože. Takhle se mi to líbí. Jdu otevřít poslední vajíčko. Požehnávám tady tohle vajíčko, aby ti padlo něco dobrého. Když se padne něco dobrého, tak lidi musel like. To je zase tahle červená kočka. Můj bože. Proč tam nepadl nějaký Huge nebo Titanic? Sakra. Jeden like na tomhle videu bys mohl otevřít balíčky tak za 50 000 Robuxů, co si o tom myslíš? No, možná v příštím videu. Dejte všichni like a kupte si můj boží merch.